Holola, já jsem Xena, já vás vítám u tady toho zvláštního konceptu nových videí Svědí mě v lásky. Reakcí na velmi oblíbeného a chytrého youtubera jménem Ondra Vlček. Nejsem tady sám, mám tu hosta, který asi odešel na hajzl, nebo já nevím. Hodím třeba jak tady zdraví. Mňau. Aby nebrečel. Takže tady to video prosím podpořte lajkem, odběrem, sdílejte to a pokud máte zájem, tak samozřejmě lajkujte a dejme tomu, že třeba 8 lajků bude part 2. Třeba já nevím, cokoliv jiného, co budete chtít, nebo si vyberu já. Tak já zatím najdu Ondra Vlček. Kámo, tady je video, že našli jsme živého slimáka v kebabu. Fuj. Jako já jsem myslel, že to je kebab. Fuj. Lidičky, možná si pamatujete, jak jsem kdysi natáčel video, jak jsem našel vlastně červy v rohu. Počkej, dneska jsem si koupil kebab v kebabárně a něco tak nechutného jsem dlouho nezažil. Buď tam byla žížala, nebo fakt nevím. Chtěl jsem to vyfotit, ale upřímně jsem na to neměl náladu. Nekupovat. Kdyby si řekl, že máš 2 miliony odběratel, ale jenom se ti to nechce ukazovat. Jako, asi je jasný, že to je fake, ale je to fakt I ten fyzik, kámo. Bůh fyzi, debil Vlček. Pokračujem. Já jsem tomu člověku psal a... Neříkal nádu, že ho nezná. Mě ho zabije nějaký děsivý klaun, vole, tak v klidu. To je pravda. Mě zabije ten porec vedla, ten je úplně mimo kámo. Kámo, tam nechce bejt. To seš ty v tady tom teď videu, jsem ti říkal. Tak co jdem to natočit, ty že no, to koko. Tam měl snad žížaly, nebo co? Matěj, v tom, tenkrát byly červy, žížaly je to celkem podobné. Ne, ne. On radši nemluví, on chtěl začít mluvit, ale radši já, ne. Já se rozesměju. Jako máte to maso prostě, které vám prostě je na tom točícím tom. Na tom točícím tom. No. To krájí, takže by ho toho slimáčka by to trošku jakože přešmyklo. Já si myslím, že jako Ondro, seš bazerant, asi nás úplně nezajímá, jak tady malou, jo, upřímně. Někdy musíme dojít do kebabu, schalkujeme si kebab. Vezmu si tu krabičku, nasypem tam hlínu a řekneme, že na místo kebabu dále hlínu. Kámo, říkám, že by to ještě mělo fame, ještě bych za z toho videa měl třeba 300 views. Už to je studené, ale zkus normálně, už to je v pohodě. Já nevím, co čeká, jakože ten slimák tam je rozmixovaný, nebo jako, proč ten kebab dávají? Nemohu prostě vysypat na talíř a hledat třeba rukama. Jdu si pro papání, čekej. Já tam nic nevidím špatného. Já taky právě. Ani necítím prostě. A se taky jako hrál okolo, to prostě... Nevím, kamo. Ten dolíhá. Nevím, možná to je jenom jako z důvodu... Tebe Ondra to hejtí, on to prostě hejtí, jenom protože mu nějaký dement dal na storyčko, že OMG, prostě, dal jsem si kebab a oni mi nedali kebab, ale slimáka do huby. Že to storyčko si bez tak vydal on. Tak já na tím přemýšlel. A posledám, jak kdyby s tím, nevím, prostě zeminu. Aha, a jsme tady, ale já to prostě nebudu koukat, kámo, vidíš, já nebudu tady 5 minut čumět na to, jak se baví, zemina, pak si dají další hranolku, OMG, něco slizkýho, a ne, prostě, já chci vidět, jestli tam něco fakt bylo. A je, Ondro, co tam je? Co to je, kámo? Nazdar! Není to zelí? Jako, já jsem myslel, že to je kebab. Ty vole. To je právě prostě neopečené maso. Jak se... Oh my god, slimák! Slimák! Let's go! Nemohl spapat, kdyby ho sežral, já bych nemohl. To spadl chlebíček. Ach jo. Tak. Ahoj. Takže jdeme na Halka. To bude dobrý. A Matěj Herák konečně ztratil dark webovské síly. Dneska jsme tady Dark webovské síly, jakože co, jakože prostě ti zavolá sebevraha, nebo ti přinese piko. A vzadu a jde, takže můžete se rovnou podívat, nevím jestli ho vidíte tamhle na mobilu a už pomalu jde. Aha, docela zvláštní jako, mě to prostě přijde všechno tak random ty jeho videa, oni jsou hrozně random, on sám neví co se tam děje podle mě. Mě líto těch Matěj... lidí vzadu. Čus, kamo. No, nikdy se změje, vole. Co to je za pozdrav, že takhle se chytí za ruce, ne jakože takhle, jakože víš co, že takhle, jako pleskne, jo. Ale on se chytí jako normálně, jakože dobrý den. Proč máš ty brýle, vole, čus? Slunko. Je takhle, dobrý. Slunko. No dobře, a ty jsi jako na něho, ty jsi za ním nějak šel, nebo jsi utíkal od něho, nebo?
Já jsem se bál. Jsem si říkal, já jsem se bál. Asi nevíme kam, ale Matěj říkal prostě za cíl, že je najít. Aha, wow. Ne, já to, ne, já nemůžu tyho keci prostě. Jdem to někde najít. My hledáme taky. Přeď se, že to bude nějaký totálně úplně low budget kostým to Hulka. Nějaký vytahaný ještě kam k tomu všemu. Já nevím. Tak ještě v tom bude holka. Ne. Podívám se, no. Počkej, tak tady. Prostě takže my najednou dobře víme, kde je jako ten Hulk. Něco bych měl hledat, že? To je ten no ne. To je ten problém. Počkej. Matěj, ale počkej, tak jako děláš si mi srandu. Ne, jako tohle je fakt vtipné. To taky nedává, kámo. Ne, asi. To je pro boha. Tohle je podle tebe 3 metrový Hulk? Tak se směje na pozadí. Je to Hulk. Tak to asi není ten, co jsi viděl, ne? Asi ne. Ale možná to je nějaká... Nějaká napověda? Nějaká indicie, ale jako co by to... Mám to vzít, nebo? Vezmeš to ty? Kámo, on dostal... Kousne tě za Alberto. On nemá ani nohy, vole. Ne, fakt jako co to je? Stačím se do hry, vole. On zabil děsivého Hulka ve 3 ráno. Co je? Kamu, co je? To? Co děláš? Kamu ty... Lidičky... Tak to je rozděl písička, co to je? Já jsem si říkal, ty vavonu, on mu dá pěstí, ne? No on prostě odejde. Musíme jít asi dál a... Tak to vždycky střihne, když jdou ty lidi, všimnou se. Co to je? Otoč to! Otoč tou kamerou! Takhle to už je... Otoč! Otoč kameru! Otoč kameru! No tak proto pojď, ale... On ji neotočí. Tady. Co? Tam. Pojď kamo rychle asi. Já se lidičky nechápu, co to je, ale... Tak je zhulenej! Už oba dvou úplně zhulený! Já si srandu. Dej tam tu kameru, to chci vidět! Jsou dále lidi. Mě to zajímá! Já si myslím, že jde jako... Otoč tu kameru! Zve, nebo na nějaké a já už možná vidím to konkrétní místo, Matěj, vidíš to tam? Lidi už jdeme zase nějakou dobu. No to mi ho vyndej, ale... On vidí to konkrétní místo, ale jdu tam zase nějakou dobu. Matěj, co je sakra? Co se děje? Co je? Co? OMG! Komu vůbec? Ne. 4-metrový Hulk! Matěj... Já nevím, co to je. A proč to se neumírej. Se náhodou pohne se mnou. Ale ten Hulk, vidíš to, jak se směje? No tady mě se smíš, asi je nasranej. On je agresivní, ne? Je nepřátelský člověk. Počkej. Počkej, dám to, no? No, zkus to nějak prostě, ať se můžu pohnout normálně už. Rozmrdej mu hlavu. Počkej, on je na nějakém podstavci tady. Dobré? To bylo za tom, za to. Hej, dobré, dost mi bídu, ale už to je dobré. Já jsem vždycky zase smát, kámo. Ne, asi. On se mění v Hulka. Ani neslíčím. Matěj, co je? Já jsem to kurva lek. Držu mu. Ne. Co to kurva je? Tohle ne, kámo, tak špatný efekt, ne. Ty vole. Ne, že bych to udělal líp, ale já tyhle ty sračky nedělám. Matěj! Ondro! Matěj, pomoc! Otevřený konec. Jo, já doufám, že se tady to video taky líbilo, taky nás stálo hrozně moc úsilí a tak miliarda mozkových buněk nám právě odmuřela. Děkuji tady Sébovi, že tady se mnou strávil tady ty 3 videa. Ten myslím, že toho pošlu do Kosmonos, do Blázince a budeme tam spolu sedět a čekat na přijetí. Takže doufám, že to... Čau! A já doufám, že tady dobro pozdíte lajkem, odběrem a pro další video prostě dávajte lajky. Čau! Pa, pa.